Praha se letos poprvé stala dějištěm velkého mezinárodního graffiti festivalu s názvem Names. Do práce se tady dalo 40 sprayerů z celého světa od São Paula po Tokio. Club, so I could go and tap that, but that's that, huh. It's a free association, rap that. Needs no introduction, only kicks me ass and hi-hats. Hey, say, they want some ho hey, so I just deliver and give them Q&A. Now dig it, hey, hey. So dig it, hey, hey. Now dig it, hey, hey. Now wait. Kromě pocitu z dobře vykonané práce mezi sebou sprayeři zápolili i o prize money 100 000 korun za nejlepší piece. Utkali se tu například Ital Blue, Lumic z Mnichova či Američané KR a Brad Downey. A jak vlastně Praha dopadla? Nejsem pro, aby byly pomalovaný vozy a takovýhle, ale kde to nevadí, tak myslím, že určitě. Když je to něco hezkýho, takový zajímavý, tak se člověk podívá na to. Popravdě mi se tohle nelíbí vůbec nikde, na zdi namalovaný, jo? To si myslím, že patří někam jinam, já nevím. Mně se to tady líbí teda, je to takový, není to takový nudný, jako všechno tady teda. Já žiju v Hamburku a teď jsme procestovali Litvu, Lotyšsko, Estonsko a hledali jsme právě graffiti a takovou subkulturu. A myslela jsem, že ten festival bude trošku větší, že bude víc umění. Ten, kdo si myslí, že elita street artu jenom maluje obrázky a neničí fasády okolních domů tagováním, se šeredně mýlí. Kromě velkoplošných graffiti po nich v Praze zůstaly i stovky podpisů. Lubor Tuma, aktuálně.cz.